Zdravím vás na Cinevlogu, já jsem Jan Štumpa, videotvůrce Kamerama a dneska se podíváme na úplné základy, ke kterým jsem se dostal, když jsem začal natáčet a budou to i úplné základy pro vás. Když jsem si někdy v 16 řekl, že by natáčení mohla být zábava, že by mě to mohlo bavit a přemýšlel jsem, že bych se tím možná i někdy mohl živit, tak jsem nevěděl, jak začít. Bylo to těžký, člověk si koupí nějakou knížku, tam se podívá na nějaký dokument k filmu a je úplně nadšený, jak to vlastně funguje, celá ta filmová továrna. Ale to jsou samozřejmě hrané filmy, že jo, ke kterým se člověk dlouho dostává. Já jsem začal tím, že jsem ani neměl kameru, ale lákalo mě to natáčet videa. Začal jsem nad tím přemýšlet, zjišťovat věci. Koupil jsem si nějakou knížku, tam jsem se podíval na nějaký dokument a začal mě to daleko víc zajímat. Důležitý pak pro mě bylo setkání s jedním rodinným známým, který se věnoval nějakému amatérskému filmu. Byl to teda jako známý mýho otce, já jsem to člověka viděl poprvé. A ten mě dal 3 základní typy pro natáčení, které používám do teďka. Používám to na placené projekty, na dokumenty, na všechno. Jsou to naprosto banální věci, ale člověk by si na ně měl dávat pozor a je úplně jedno, v jaký fázi natáčení je. Takže, co jsem se dozvěděl v těch 16? 3 základní věci. Natáčet si přesahy, měnit velikosti záběru a kameru mít co nejvíc stabilní, pokud není záměr, to mít třeba rozklepané. Jo, tyhle 3 věci mě stačily. Ty používám do teďka. Přesahy, strašně důležitá věc. Jakmile si to natočíte, krátký, už to neprodloužíte. Dlouhý video vždycky zkrátíte. Ale jakmile vám tam bude chybět jedna důležitá část, což je většinou ta samotná akce, kterou chcete natočit, a nějakým způsobem ji nestihnete, už vám ve střihu moc věcí nezbývá. A co je vlastně přesah? Oni v těch chytrých knížkách píšou, že několik typů přesahuje, myslím něco jako technický přesah, kameramanský a takové věci. To se bralo dřív, když se točilo na film. Dneska v digitální době není problém zmáčknout start a za 4 hodiny natáčení dát novou kartu, která stojí 500. V době suroviny to bylo asi dražší, takže se s těma přesahama muselo počítat, ale zase nemuseli být nějak extra dlouhý, jo? Takže co je ten přesah? Vemte si, že takhle je třeba akce. Něco, co trvá 2 vteřiny, ale je dobrý si k tomu natočit ještě další 2-3 vteřiny před a další 2 vteřiny potom. Nejlíp v jednom jetí, nemá smysl to cockovat. Cokoliv budete točit, vždycky je dobré mít přesahy. Protože občas se stane i to, že ta samotná akce není třeba tak zajímavá, jako to, co předchází ty akci. Vezměme si třeba skok do vody. Borec stojí tam 30 metrů vysoko, skáče do vody. Samotná akce může trvat 3 vteřiny. Pokud děláte třeba dokument o tom člověku, tak můžete si ano natočit, jak padá do vody, určitě je to zajímavý, je to důležitý pro ten dokument o tom člověku, ale nebylo by třeba zajímavější mít záznam delší než samotná ta akce, kdy třeba ten člověk dejchá, přemýšlí, rozhoduje se, jestli do té vody skočí. Pokud na to nemyslíte už ve scénáři, tak je možný, že to máte třeba natočené v tom přesahu a dostane to nový význam. To stejný může následovat potom. Může vyplavat spokojený, může být naštvaný na svůj výkon. Nezaměřujte se jenom na tu samotnou akci. Točte si přesahy. Další z věcí je stabilizace kamery. Mít dobrý stativ, to je skoro nutnost. To je úplný základ jakéhokoliv natáčení. Dobrý stativ je stejně důležitý jako kamera samotná. Ano, dneska se používají různý stabilizátory, slidery, vrtulníky, ale o to je to pak horší, když neumíte natočit záběr, který by byl statický a stabilní. Znám i takové případy, kde ty lidi s tím stativem dělají daleko víc nestabilní záběry, jak třeba z ruky. A není to jenom o tom, že by ten stativ nebyl dobrý. Je to o tom, že ty lidi neumějí natáčet a s tím stativem tam neustále něco šibují. Nechápu, ale stává se to. Nicméně stativ je zásadní věc.
A videostativ by měl splňovat některé funkce. Videostativ má většinou nebo vždycky dvoucestnou hlavu. To je třeba rozdíl oproti fotografickým, které se vyklápějí i na výšku. Kolik videí jste viděli na výšku v poslední době? A ty iPhony nejsou na stativech. Dobrý videostativ by měl mít dvoucestnou hlavu. Ideálně nějakou kapalinovou fluidní hlavu, kde ta kapalina zaručuje plynulejší chod toho švenku. Ten švenk by se měl pomaličku rozjet a pomaličku dojet. Když vám to začne dělat tohle, tak vás to bude cukat různě, není to dobrá videohlava. Bylo by dobré se podívat po něčem jiném. Pokud víte, že budete točit jenom statické záběry, není to takový problém, ale jakmile budete chtít točit nějakou akci někoho, někdo tam třeba poběží, chcete s ním švenkovat, ten švenk by měl být stabilní, protože pokud bychom se dívali na nějakou tu, nějaký ty teorie, co jsou o filmu, tak ta kamera, v rámci třeba pojetí amerického filmu by měla být neviditelná. Neměla by na sebe upozorňovat. To znamená, to drobné trhání na sebe upozorňuje a zbytečně to odvádí pozornost od toho objektu, který sledujeme. Videostativ by měl mít taky kvalitní nohy. Pokud s natáčením začínáte, možná je to pro vás trochu překvapení, ale videostativy nebo celkové stativy se neberou vyloženě jako stativ, ale většinou stativ znamená nohy a pak je videohlava. Můžete to různě kombinovat, jsou různé stativy s různou velikostí polokoule, která je dobrá na rychlé vyrovnávání kamery, aby nebylo potřeba přes ty nožičky to vštelovat, tak vezmete polokouli a máte to tam. Ty videonohy by měly být kvalitní, to znamená, že by se neměly nějak prohýbat, když na ně dáte třeba těžší kameru, neměly by se to nějak kroutit, měly by prostě statické. Jediné, co se může hýbat, je videohlava, pokud chcete, aby se hýbala. Není dobrá videohlava, která se hýbe, aniž byste chtěli. To je takový bonus. A třetí věc, co jsem se dozvěděl, bylo velikosti záběru. Velice důležitá věc, měnit velikosti záběru. Velikost záběru, to je základ filmové řeči. Je to způsob, jakým prezentujete informace. Je to rozmluva vás tvůrců s divákem. Velikosti záběru můžete upozorňovat na to, co je zajímavé, nebo můžete ukazovat to, co je nezajímavé. Vemte si, máte třeba velkou scénu, široký záběr, vyjde tam nějaká postava, o který nevíme, uděláme na ní detail a hnedka ta postava je něčím zajímavá oproti těm ostatním postavám. Upozorníme na ní. Divák si všimne, že se něco děje, že tu postavu vidí blíž. A proč je vůbec dobré měnit velikosti záběru? Velikost záběru vám hlavně pomáhá při stříhání videa. To je velice zásadní věc. Pokud chcete video udržet v nějaký akci a stříhali byste čistě jenom stejné velikosti záběru, dejme tomu takhle záběr prostě od hlavy k pasu a prostě takhle na všechny lidi, tak všichni lidi vlastně budou takový stejně důležití. Nikdo nebude nějakým způsobem vyčnívat, pokud nebude třeba nějak výrazně oblečen, nalíčen. Tou velikostí záběru se hlavně i líp stříhá. Je tam jiná perspektiva, dejme tomu, máte velký záběr, důležitý je prostor. Máte detail, důležitá je ta drobnost, na kterou poukazujete. Mělo by se to, jsou nějaký pravidla, jak to na sebe stříhat, to si můžeme říct potom. Mně to takhle nebylo vysvětleno, když jsem začínal, bylo mi řečeno jenom mění velikosti záběru. Tak se měnil. Tam jsem natočil celou postavu, natočil jsem si blíž tu postavu, natočil jsem si ji z jiné strany. A tak nějak jsem to zkoušel, pak jsem se to naučil v knížkách. A už to šlo. Určitě zajímavější, jak neměnit záběry. Videa potom byly nudné, zdlouhavé, na nic neupozorňovali, neměli vůbec žádný drive. Takže to jsou tři základní věci, které jsem se dozvěděl já, když jsem začal natáčet. A to jsou tři základní věci, které jsem vám chtěl teďka sdělit. Takže teď už vám nic nebrání, abyste šli ven a zvesela točili. A když budete točit dostatečně dlouho a dostatečně často,
tak se taky tím třeba můžete živit natáčením. Já vám držím palce a vy mě můžete podpořit za to. Tady mě odebírejte, pokud chcete vidět víc, dejte odběr a dozvíte se víc.